Príjemné sobotné ráno, dovolte, aby som vás všetkých privítala, vás, ktorí ste trošičku skorej vstali a ktorí sa chcete stíšiť trošku nad duchovným pokrmom. Dovolte, aby som privítala opäť bratra Dudu, ktorý nám poslúži a my sa s ním teraz chvíľku stíšime. Odovzdávam mu slovo. Takže opäť dobré ráno všem. Včera jsme hovořili o tom, že kniha skutků apoštolských začíná tím, že Ježíš svým voleným učeníkům po svém zmrtvýstání mnoha způsoby se ukázal, prokazoval, že žije a po 40 dní se jim dával spatřit a učili o království božím. To, co bylo poselstvím Ježíše během jeho života, království boží, je poselstvím i po jeho zmrtvýstání. A proč je tohle tak důležité? To důležité proto, že 40 let předtím, než se Ježíš narodil, byli lidé, kteří, když se objevila po smrti Julia Cezara kometa, řekli, my jsme svědky toho, že Julius Cezar vstoupil na nebesa, a tedy je Bohem, kterého je třeba uctívat. Že chtějí to na vyšší úroveň, no dobře, no. A Ježíš říká, přijmete moc Ducha Svatého a budete mými svědky. A po těchto slovech byl před jejich zráky vzdat hůru a oblak jim ho zastřel, zastínil. Ježíš říká, vy budete mými svědky. Kde? V Jeruzalémě, v Judsku i v Samařsku. Až do poslední končiny země. A kniha skutků bude rozdělena na základě tohoto členění. Jeruzalém, Judsko, Samarsko, až nakonec evangelium se dostane do Říma. Hovořili jsme o tom, že knihu skutků je možné rozčlenit na 6 hlavních částí. A za každé doktor Lukáš použije určitý výrok, kterým shrne všechno, o čem byla řeč. Jak jsem vám řekl včera, kniha skutku není ukončena, 29. kapitola se stále píše, je to historie křesťanské církve. A tak se podíváme na ty jednotlivé části a budeme se ptát, co je zatím, jakou otázku to chce položit nám, kteří píšeme 29. kapitolu knihy skutku. Takže ten první shrnující výrok se nachází ve skutcích 2. kapitole, verš 47. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. První část skutků je shrnuta, zesumarizována na konci 2. kapitoly. Poté, co Duch Svatý sestoupil, poté, co církev dostala boží moc, poté, co Petr kázal mohutné, silné kázání, čteme o tom, že lidé chválili Boha, byli všemu lidu milí a Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Církev začíná růst, církev se začíná šířit. Čím to je? Všimněte si, čím to je, že církev roste. A ten verš nám neříká, že církev rostla, protože učedníci přidávali k církvi nové lidi díky své chytré strategii, přesvědčivé technice anebo používáním inovativních metodologií. Ne, nic takového se neříká. Takže jaká je otázka za tímto textem? Otázka je, kdo zde působí? Čí práce je to, že církev roste? No a odpověď? Působí Bůh, Pán církve. Tohle je velice důležité. Hned na počátku knihy skutků apoštolských si potřebujeme uvědomit, že církev neroste na základě toho, co děláme my. Církev roste na základě toho, co dělá Bůh. Proč je to důležité?
Je to důležité proto, že vy i já máme tendenci cítit se pod tlakem, že růst církve záleží od našeho výkonu. Takže ranní vyznání. Vyznání je dobré pro duši. Můžete zvednout ruku, jestli někdy jste v životě měli strach vydávat svědectví, jestli jste měli strach svědčit, říct někomu o Ježíši, protože jste si nebyli jistí, jestli to správně řeknete, jestli jste měli strach, že uděláte chybu, že něco pokazíte. Měli jste někdy takový strach? Alebo jsem já jediný? Všimněte si, díky. Ježíš neříká, jděte do celého světa a prosím vás, neudělejte žádnou chybu. Jděte do světa a nedělejte chyby. Prosím vás, nespackejte mi to. Ne, Ježíš nic takového neříká. Proč? Protože ví, že vy i já chyby uděláme. Každý z nás dělá chyby. Zde je můj oblíbený příběh o chybách. Jedné malé skupince přišla nová žena ze světa a protože po určité době přicházely její narozeniny, lidé v té skupince se rozhodli, že ji překvapí a že ji udělají hezký dort. A nakonec se rozhodli, že na ten dort napíšou její oblíbený text z Bible. A její oblíbený text z Bible byl 1. Janova 4.18. Láska nezná strach, dokonalá láska strach zahání. Vždyť strach působí muka a kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. Protože předtím, než se stala věřící, udělala v životě některé chyby, tenhle verš měla moc ráda. A tak našli toho pekaře, který dort udělá a řekli, a prosíme, na ten dort navrch je třeba napsat verš 1. Janova 4.18. No a když už ta narozeninová party začala, přinesli dort, no a na dortu stálo napsáno. Vždyť jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš nyní, není tvůj muž. Jan 4.18. Špatná chyba, opravdu špatná chyba. Ježíš nikdy neříká svým přátelům, hlavně, abyste nedělali chyby. Děláme chyby? Ano, všichni děláme chyby. Vlastně tahle kniha Skutky apoštolů by se mohla jmenovat Chyby apoštolů. Protože kniha popisuje chyby, které apoštolové udělali. Budeme dělat chyby vy a já? Samozřejmě. Ale to není konec světa. Proč? Protože následování Ježíše není o vyhýbání se chybám. Jestliže máme duchovně růst, jestliže máme mít vnitřní svobodu jít za Bohem, pak potřebujeme se soustředit na něco jiného, než na náš výkon, než na to, abychom neudělali nějakou chybu. Benjamin Zander, slavný dirigent a hudební direktor Bostonského filharmonického orchestra, říká, to, co nejvíce drží zpět ty nejschopnější studenty hudby, je to, co je nejvíce paralyzuje, je, že mají strach, že udělají chybu. A nemůžete hrát to, na co máte, dosáhnout být tím nejlepším, k čemu máte potenciál, jestli máte strach, že uděláte chybu. A proto Ben Zander říká svým studentům, když uděláte chybu, místo toho, abyste znervozněli, ohlíželi se, je třeba, abyste se zastavili, zvedli ruku a řekli, fascinující, fascinující. Když jsem četl to, tak jsem si říkal, není to nádhera. V církvi boží bychom měli jít příkladem toho, jak řekneme, fascinující. Vždyť to je něco, co je součástí toho, kdo jsme. Ano, Bůh působí i prostřednictvím našich omylů. A tak, když příště budeš mít strach vydávat svědectví, protože
se bojíš, že něco spackáš, se zakoktáš, pamatuj, to není o tobě, to není o mně, to není o našem výkonu. Kdo zde působí? Čí je to práce? Bůh, Pán církve. Jestliže máme napsat 29. kapitolu knihy Skutku, pak potřebujeme mít odvahu. Potřebujeme mít novou úroveň odvahy. A tu nezískáte, jestli se budete soustředěvat na svůj výkon a snažit se vyhnout chybám. Dobře, další výrok, další verš, který je určitým shrnutím další části ve Skutcích, se nachází v 6. kapitole ve verši 7. Slovo Boží se šířilo a počet učedníků v Jeruzalémě velmi rostl. Také mnoho kněží přijalo víru. Tato část hovoří o tom, jak se evangelium šířilo v Jeruzalémě. Ježíš říká, přijmete moc Ducha Svatého a budete mi svědky v Jeruzalémě. A tak se i stalo. V Jeruzalémě se církev začíná šířit. Ale všimněte si, nejenom, že církev roste. Kdo se k té církvi přidává? Která zvláštní jednotlivá skupina se k církvi začne přidávat? Kdo? Kněží. Proč Lukáš o tom hovoří? Lukáš to říká, protože kněží jsou ta poslední skupina lidí, o kterých byste čekali, že se k církvi přidají. Vždyť to jsou náboženští vůdcové od konkurence. A tedy otázka zní, kdo je příliš daleko? Kdo je tak vzdálen evangeliu, že nemá smysl mu o něm vyprávět? Kdo je tak odolný evangeliu, že nemá smysl mu vydávat svědectví? A odpověď je nikdo. Nikdo není příliš daleko. Tato další část Skutků nám ukazuje, že i když my nevěříme, že lidé by mohli uvěřit, oni přesto k víře přicházejí. Zrovna lidi, o kterých bychom si to nemysleli. No a protože jsme začali něco později, vynechám osobní příběh, ilustraci, ale asi každý z nás by mohl uvést příklad toho, jak někdo, o kom jste si mysleli, tak ten člověk určitě nikdy neuvěří. Nakonec uvěřil a k Pánu Ježíši přišel. To další zhodnocení, další verš, který Lukáš zesumarizuje další část Skutků, se nachází v 8. kapitole. Verš 1. říká, tehdy začalo kruté pronásledování jeruzalémské církve, všichni, kromě apoštolů, se rozprchli po Judsku a Samařsku. A pak verš 4. přidává, ti, kteří se z Jeruzaléma rozprchli, začali kázat evangelium všude, kam přišli. Všimněte si dvě věci. V prvním verši, v první kapitole, v 8. verši jsme říkali, že Ježíš jim řekl, a budete mými svědky v Jeruzalémě, v Judsku a v Samařsku. A co se děje? Když církev se sformuje, když církev začíná růst, jí jim spolu tak dobře, že oni v Jeruzalémě zůstanou. Že jaksi zapomenou na to, co jim Ježíš říká. Co jim řekl? Bylo jim spolu dobře. A pak přijde pronásledování. Některým lidem se nelíbilo, že církev rostla, a tak ji začínají pronásledovat. Pronásledování je špatná věc. Bůh jej neposílá. Ale všimněte si, že to, co nepřítel spasení vymyslí, aby církev zmalomyslnil, odradil, Bůh si použije, aby dosáhl svého cíle. Protože všichni, kromě apoštolů, se rozprchli kde? Po Judsku a Samařsku. Splní to, co Ježíš jim říkal, že mají splnit. Evangelium se začne šířit v Judsku i Samařsku. Přesně tak, jak Ježíš předpovídal. To druhé zajímavé, co je třeba si všimnout na tomhle shrňujícím
výroku je, kdo zůstal a kdo odešel. Všichni odešli, kromě apoštolů. A teď, kdo zvěstuje evangelium? Evangelium zvěstují lidé, kteří z Jeruzaléma odešli. Profesionálové, profíci, duchovní, ti zůstali v Jeruzalémě. A amatéři, obyčajní členové, ti se stali svědky Ježíše. Anglický teolog Michael Green říká, snad nejpozoruhodnější na evangelizace prvotní církve bylo to, kdo byl do ní zapojen. Sdílení víry nebylo výsadou velké zbožnosti, anebo oficiálně ustanovených evangelistů. Ne, evangelizace se stala výsostným právem a předností každého člena. Takže, jaká je otázka za tímto zhrňujícím výrokem? Čí práce je vydávání svědectví? Kdo má práci? Pro koho to je? A odpověď je ty, já, každý z nás. Bůh v tomto světě má lidi, které chce oslovit. Jak jsem řekl včera, každý z nás má svoji sféru vlivu. Lidi, které nás znají, které my známe, lidi, kteří jsou ochotní poslechnout, co jim můžeme říct do života vy i já. Ale já nemůžu oslovit lidi, se kterými se setkáváte vy, protože mne nebudou poslouchat. Já nejsem jejich přítel, já jsem pro ně nějaký farář. Každý z nás může oslovit jinou skupinu lidí. My můžeme mít pocit, že jsme nedostateční, a samozřejmě jsme, o tom není pochyb. Bůh to ví. A pokud jste upřímní, vy a já to víme též. Jenomže, jestliže nikdy si nepodnikneme žádný risk, tak, jak nemůže prosperovat firma, nemůže prosperovat ani církev. Nikdo k Bohu nepřijde. Jsou lidé v tomto světě, které pouze ty můžeš oslovit. Bůh je chce oslovit skrze tebe. Čí práce to je? Jestli chceme být církev, která napíše 29. kapitolu skutku, pak si musíme uvědomit, každý z nás má svoji práci. Každý z nás má nezastupitelné místo v tomto společenství. Když žijeme a jak žijeme, když říkáme a jak to říkáme, můžeme každý z nás ve své sféře vlivu oslovit lidi, které bychom nikdy jinak neoslovili. Takže to jsou první tři zhrňující výroky v knize skutku. Co jsme se dověděli? Kdo je za růstem církve? Bůh. Bůh působí. Kdo je příliš vzdálen evangeliu? Nikdo není příliš vzdálen. O kom není naděje, že by uvěřil? Nejsou tací. Každý může přijít k víře. A poslední, čí práce je zvěstování evangelia? Tvoje, moje, každého z nás. Pomodleme se. Drahý náš Pane, chceme ti poděkovat i za toto sobotní ráno. Za to, že dříve, než budeme přijímat pokrm fyzický, ty máš pro nás připraven pokrm duchovní. Děkujeme za všechna požehnání, která na nás čekají během bohoslužeb, během sobotního dne. Chceme ti také poděkovat za to, že jsi nás hledal a našel i v tomto světě. Za to, že nás chceš postavit do svých služeb. Že můžeme být tvými svědky. Ne nějakého falešného boha, který chce podmanit si svět, kterému jde o to, aby lidé ho uctívali, klanili se mu. Ale že můžeme být svědky toho, že stvořitel vesmíru sestoupil na tuto planetu, protože nás tak moc miluje, protože mu na nás záleží.
když vidíme, že každý z nás má důležitou roli v této církvi, v tom společenství, které ty chceš vytvořit a který v dnešní době pokračuje v psání skutků apoštolských, chceme prosit, abys nám dal tuto odvahu. Abychom se více soustředili na tebe a ne na chyby, které děláme. Prosíme o odpuštění za to, co se nám nepovedlo, ale prosíme především o novou odvahu. Smělost dělat věci, které dělat můžeme, protože ty jsi do nás vložil ten potenciál, ale které díky strachu, který máme, jsme nedělali, anebo protože jsme měli obavu, že něco spackáme, jsme se ani neodvážili přemýšlet, dělat určitým způsobem některé věci. Děkujeme za to, že ty jsi více ochoten nám pomoci a nás vést, než my jsme ochotni o to prosit. V Kristu Ježíši. Amen.